Mladá Boleslav schválila rozpočet a chystá řadu investic. Těch je skutečně celá řada a vypadá to, že se na nikoho nezapomnělo. On je nastaven na částku převyšující 1 miliardu korun. A v té sumě jsou jenom stavební investice za 376 milionů korun. Prostě chceme využít situace, kdy máme možnost sáhnout si na dotační peníze a do toho investovat společně, tedy jako spoluúčast, naše prostředky, tak, aby jsme to město zase o kruk dál posunuli, aby jsme to zázemí pro naše občany neustále vylepšovali. Takže rozpočet standardní, my jsme si tu příjmovou stránku udělali samostatně, nevyužíváme žádné servisní organizace, děláme si vlastní analýzy a vlastní odhady příjmové stránky rozpočtu. Na té výdajové stránce samozřejmě klíčovým takovým předpokladem pro tu investiční činnost je, aby jsme minimalizovali provozní náklady, takže snažíme se šetřit na provozu a samozřejmě v tom šetření nezapomínáme ovšem podpořit věci, které jsou z našeho pohledu bohulibé, to znamená školství, kultura, volnočas, městská policie a komunikace. Tam jsme opravdu pustili značné sumy peněz, protože si myslíme, že tohle je pro život té komunity velmi důležité. Z těch stavebních investic těch je celá řada, určitě každý si je může najít na stránkách města, z těch největších, a my jsme se o ně bavili mnohokrát, a nejpřipravenější je vlastně rekonstrukce druhé etapy městského divadla, která už je podepsána, máme vysoutěženou firmu a ta může začít v následujících dnech. Všechny ostatní investice se postupně, jak počasí dovolí, budou rozjíždět, kromě těch, které už jsou rozjeté, jako je třeba revitalizace lokality Ptácká. Náměstek primátora Adolf Beznoska také reagoval na argumenty opozice, že město se zbytečně zadlužuje. Tak, jak se nabírají úvěry, tak se na druhé straně splácí. Pro mě vždycky, já to srovnávám k situaci, kdy jsme přišli na radnici, takže oproti té situaci, kdy jsme přišli na radnici, letos poklesne zadlužení města o 23 milionů korun. To znamená, že to je pozitivní. Samozřejmě, i když já osobně nemám žádnou velkou averzi vůči úvěru, pokud si město bere úvěr na investiční aktivity, je smysluplný a město má jistotu, že bude schopno tento úvěr včetně úroků splácet, tak pak nevidím důvod, proč si občas úvěr nevzat a urychlit tím obnovu a rekonstrukce, které si to město vyžaduje. Ale z tohoto pohledu říkám, ano, dluh města bude o 23 milionů korun na konci roku nižší, než byl, když jsme na radnici přišli. Magistrát počítá v rozpočtu i s částkou 20 milionů korun pro zahájení stavby nového krytého bazénu na okraji lesoparku Štěpánka a s 12 miliony korun na stavbu nového pavilonu v ekocentru Domů dětí a mládeže. 13,5 milionů korun poputuje na cyklostezku dojemníků, 21 milionů na úpravu sklepení a interiérů ve volnočasovém areálu na Staroměstském náměstí, 29 milionů korun na zateplení 6. základní školy a nebo například 17 milionů na revitalizaci parku na Komenského náměstí.